Margita Samalova from Czech Republic. Když dostanete příležitost od Boha soutěžit na největších soutěžích na světě, tak můžete mluvit o štěstí. Já to štěstí měla. Potřebujete k tomu pár faktorů. Genetiku, možnosti, zdraví. Musíte to hlavně chtít. Rok 2019 byl, když si zapomínám, hrozně náročný, ale já jsem si to užila a bylo to super. I felt a little out of place. Já jsem se s Margitou poprvé setkala na soutěži v Torontu, kde jsem špatně vybrala kategorii. Byla jsem sice v bezvadné formě, ale rozhodně jsem byla ve špatné soutěžní divizi. Místo kulturistiky jsem soutěžila v kategorii fyzik. To, že jsem špatně, jsem si uvědomila hned, jak jsem uviděla Margitu. Margita toho večera byla evidentním a jednoznačným šampionem. Vypadala fantasticky. Zaslouženě vyhrála a já jsem skončila na 11. místě. Ale i přesto jsem ráda, že jsem do toho šla, protože to byla skvělá a poučná lekce. Ale nakonec jsem našla svou cestu a prosadila jsem se. A opět spolu budeme s Margitou soupeřit. Rok 2019 byl můj třetím Arnold klasikem. Není to jednoduché se odprezentovat před plným sálem diváků, před Arnoldem, před spousta dalším známým lidma, ale naučila jsem se nekoukat se do očí a soustředit jenom sama na sebe, je to nejlepší, ale povedlo se mi to a z 24 soutěžících jsem skončila pátá. No tak já říkám, že chvala Bohu, že se vrátila. Asi to nějakou dobu trvalo, asi pár let jsem trošku jako byla taková skeptická, protože vlastně ta kulturistika, ženská kulturistika se ocitla úplně na okraji pozornosti a dění. Samozřejmě asi to bylo tím, že bikiny a fitness jako tyhle ty. Ale jsem ráda, že se to vrátilo, protože potvrdilo to, že vlastně máme se vracet, jak se říká, ke kořenům a tohle to jsou kořeny. Ženské i mužské, je to základ, je to základ. A jaký to nabere směr? Já si myslím, že ten směr je pořádaný prostě jako u chlapů. Žene nás, ať už mužská nebo ženská, prostě ta ješitnost a prostě ta ctižádostivost dopředu. Takže můžeme zase, je to o svalech, budou to svaly, ale když tak koukám na ty ženský teďka, tak musím opravdu sklonit se před nima a není to jenom o svalech. Pro mě ne teda, já na to koukám trošku jako jinak. Je to o té připravenosti, někdy až brutální připravenosti, což se mně líbí, ale přitom je tam estetika a to je základ. Takže já si myslím jenom tak dále. A ať to zůstane na těch pódiích s těma chlapama. Thank you.
Pokud mluvíme o úspěchu, je podle mě jedno, z jaké země ten či onen sportovec pochází. Podle některých mají Američané výhodu a jednodušší cestu, protože tyto soutěže jsou u nás více zmedializované. Ale co třeba Arnold s jeho šíleným příjmením a silným rakouským přízvukem? Nebo aktuální mistr Olympia, který pochází z Egypta? Anglicky mluví málo, ale dá se mu rozumět. Další soutěžící nemluví anglicky vůbec. Dle mého je pro soutěžícího z jiné země důležité to, aby neřešil domnělou nevýhodu, že nepochází z Ameriky. Musí využít svých předností a tvrdé práce. Samozřejmě, že je důležité pracovat na angličtině, domluvit se. Ale nejpodstatnější je budovat sebe a kulturistiku jako takovou. Promovat se, jak nejvíce to půjde, využívat média a propagovat sebe i svoji práci a formu v co největší míře. Je to sport, ve kterém platí, že co do něj vložíte, to se vám vrátí. Trávíte všechen váš čas v posilovně. Pokud netrávíte čas trénováním veřejného vystupování, fotografováním se, poskytováním rozhovorů, je to samozřejmě na škodu. Jako kulturista na sebe musí sportovec upozornit, pracovat na svém jazyce, hlase a na dikci. Zkrátka se promovat. A musí být viděn, v tom nejlepším slova smyslu. To samé platí při kontaktu s médií a ještě více na sociálních sítích. Zde je důležité vystupovat dobře, nejen ve svém mateřském jazyce, například pro své kamarády či fanoušky, ale anglicky. Je to určitě velmi náročné, hlavně pro neanglicky mluvící sportovce z různých koutů světa, ale jedná se o důležitou součást. Samozřejmě tu máme i neanglicky mluvící sportovce z Brazílie nebo Jižní Ameriky, kteří jsou na vrcholu žebříčku. Přesto je důležité na sobě i v tomto směru pracovat a zaměřit se i na vystupování před kamerou. Vzpomínám na své začátky v Americe. Znalost jazyka je v tu chvíli důležitá a vím, že Margita s angličtinou trochu bojuje. Já jsem měla v tomto směru velkou výhodu. V Rumunsku jsem totiž byla učitelkou angličtiny. Naučila jsem se ji na univerzitě. A v Americe jsem pak mohla své znalosti zúročit. Koncem května a začátkem června se mi povedlo vyhrát dvě prestižní soutěže, Puerto Rico Pro a Toronto Pro. Tím pádem jsem získala dvakrát nominace na Olympii, na co jsem moc hrdá. Zatím v československé kulturistice se to ještě nikomu nepovedlo. Tajemstvím mého úspěchu je vybrat dobré soutěže a hlavně dobře je naplánovat. V Puerto Riku se zrodila myšlenka se nominovat na příští rok na Miss Olympia. Často dostávám otázky, jak se ve svém věku udržuji aktivní. Už sice nesoutěžím, ale stále se snažím být v top formě. Je to tím, že opravdu miluji ženskou kulturistiku. A když se podíváte na ženské kulturistky, jakou mají postavu a muskulaturu, musíte to milovat, jinak to nemůžete dělat. Slíbila jsem sama sobě, že budu neustále reprezentovat tento sport. Budu silnou a stále aktivní ženou. Silový trénink je pro mě důležitý a pro ostatní soutěžící také. Je to show, kterou jsem 8x vyhrála a jsem tu pro ně. Poprvé jsem se s Margitou setkala v roce 2016 ve Phoenixu. Byl to její debut a já jsem soutěž vyhrála. Když jsme se pak bavili v zákulisí, poradila jsem jí přestup do ženské divize kulturistiky. Byla v té době velmi silná a svalnatá a vypadala velmi mohutně v porovnání s ostatními dívkami. Měla krásné oblé svaly. Zasloužila si být za své tělo patřičně oceněná, a to v kategorii, kde se svaly opravdu cení. Jsem přesvědčená, že právě v kategorii fyzik se to neděje. Já si myslím, že má perfektní formu pro ženskou kulturistiku.
Má cesta z 10. místa Miss Olympia v roce 2018 až k prvnímu místu v roce 2020 byla dlouhá. Velkou roli zde sehrála konzistentnost a tvrdá práce. Musela jsem zapracovat jak na jídelníčku, tak i na samotném cvičení, včetně pózování. Vytvořili jsme jasný plán a ten jsme striktně dodržovali a jeli podle něj, aby byl výsledek co nejlepší. Díky tomu se dostavil úspěch. Cesta za úspěchem nebyla jednoduchá. Musela jsem se naučit být strategická v oblasti plánování. Takže jsem začala plánovat svůj denní rozvrh tak, abych co nejvíce optimalizovala nárůst hmoty. S tím souvisí i zvedání větších hmotností a dlouhý odpočinek, než jsem zase přešla ke cvičení kardio. Důležité bylo vše správně vybalancovat a odměnou mi byl nárůst energie. Našla jsem si tu správnou cestu, která mi jednoznačně pomohla optimalizovat a zefektivnit moje cvičení, co se týká zvedání větších hmotností a kardiocvičení. Stále zvedám těžké váhy, střední až těžké. A jak už jsem řekla, klíčový je také čas na regeneraci, abych si byla jistá, že mám dostatek energie na cvičení. To je klíč k mým úspěchům. Na některé extrémní sporty, jako je například kulturistika, je občas nahlíženo trochu s despektem. Já osobně jsem spíše zastáncem tréninku s vlastní vahou, odporových tréninků a kvalitní stravy. Ale v zásadě jde o to se nepřemáhat. To je základ dlouhověkosti. Například pokud jíte příliš mnoho proteinů, skončíte s vysokým krevním tlakem. Všechno se musí dělat chytře a nikdy to nepřehánět. Přetrénování vás dostane do katabolického deficitu, čili když dochází k přetrénování, dochází rovněž k poškození a deformaci svalů a je málo šancí, jak to napravit. Ke cvičení prostě musíte přistupovat chytře. Týden před Olympií jsem se ještě rozhodla soutěžit na Rising Phoenix v Arizoně, kde jsem skončila pátá. Za mých časů byla kulturistika prostě jen kulturistika. Muži a ženy. Žádné další kategorie. Teď se kulturistika rozrostla do takové míry, že existuje několik různých kategorií. Pro ženy je například figur, fyzik, kulturistika, wellness, bikini, fitness. Cokoliv vás napadne. Teď je to prostě takhle. A já jsem rád, že to tak je. Jsem také rád, že i pro muže existuje několik kategorií. Kulturistika, fyzik, classic fyzik. Je toho spousta a mám z toho radost. Kulturistika je prvotřídní záležitost. To vzpomínám na to ráda, no, protože to bylo takový hezký období, kdy mi to šlo, nic mě nebolelo. Tak nějak opravdu jsem se tomu věnovala striktně. Ta dieta byla, to je vlastně 80-90% celý úspěchu. Jo. A vůbec mi to jako nějak nevadilo. Naopak by mi to bylo jako, cítila jsem se hrozně dobře. A ještě když vidíte ty výsledky, no tak pak jsem si říkala, tyjo, že bych teda fakt, on se furt říká, že na to mám a různý Pepi Karl, ta vlastně fotograf, který tenkrát mě fotil, tak říkala, že to zkusíme, že určitě. A já jsem si říkala, no, jste padlí na hlavu. No a pak to vyšlo, no teda. Já, že jsem jednou z nejdůležitějších osobností ve světě kulturistiky, to si úplně nemyslím, to není třeba zmiňovat. Možná jsem jedním z těch, kdo vrátili ženskou kulturistiku zpět na pódia. Ale ona vlastně ze soutěží nikdy nezmizela. Ano, vrátili jsme ji po dobu Miss Olympia. Ale ženská kulturistika nikdy nezemřela a nevytratila se z tohoto sportu. Já vždycky říkám chvala Bohu za to, co jsem dosáhla, protože když jsem začínala, tak jsem byla absolutní outsider.
na Olympii a nějak jsem se tam propracovala, myslím si, že do takové pozice, že mě tam zaregistrovali, což je v Americe dost důležitá okolnost, a jestli jsem mohla někdy. Když jsem skončila 7. v Chicagu, tak s odstupem času můžu říct, že jsem popravdě měla být ve finále, no, ale prostě nemohla jsem skončit před Laurou Kradal, že prostě to nejde, to byl pojem. Takže i Laura tenkrát, když tu formu měla horší než já, tak musela být přede mnou, takže jako, ale to není postižování, to je prostě, já jsem byla šťastná za to 7. Takže to je pro mě top, moje genetické top, a teď tam je to na ostatních. Women's Physique Olympia v roce 2019 Las Vegas byl pro mě skvělým zážitkem. Z 19 soutěží jsem skončila 8., což pro mě byl skvělým výsledkem. Poprvé jsem byla v top 10 na světě, dokonce tam byly i naše dcery a mohly mě přímo fandit na soutěži. Koncem roku jsem ještě tradičně soutěžila v Rumunsku, kde jsem skončila 2. a ještě se mi povedlo získat stříbro v Kalifornii. Rok 2020 byl strašně náročný, protože byl covid a nikdo nevěděl, co bude. Walk that line, yeah. You got me shifting the paradigm. No longer wishing, you're my lucky strike.
V roce 2020 jsem soutěžila kategorii Women's Physique na Arnold Classicu v Columbusu, kde jsem skončila bronzová. Byl to můj čtvrtý a poslední Arnold Classic. Zároveň tato kategorie byla naposledy v tomto roce na programu. Tento rok byl znamenitý tím, že jsem se stala ambasádorkou Wings of Strength. Měla jsem podporu týma Jakea Wooda. S plánováním Miss Olympia jsme začali zhruba v roce 2006. V té době jsme neměli žádnou ucelenou představu nebo plán, jak by mohla soutěž vypadat. Věděli jsme, že jsou v této oblasti veliké nedostatky. Lidé se hodně ptají, proč jsme vůbec začali. A moje odpověď je velice jednoduchá. Mám rád kulturistiku. A velmi dobře jsem si uvědomoval, že když vypadne ženská kulturistika z povědomí, může se to samé stát i s ostatními divizemi. Pokud se bavíme o ženské kulturistice, preferuji kompletní formu a vizuální stránku svalových proporcí, jako to má aktuálně Andrea Shaw. Není ani příliš velká, ani příliš malá. Zkrátka je kvalitně a kvalitativně akorát. A asi právě proto každý rok vyhrává. Ale v podstatě to záleží vždy na tom samotném sportovci. Ať už mluvíme o ženách či mužích. Jak chtějí své svaly a proporce mít? Když si sportovec najde svoji komfortní zónu mezi velikostí svalů, komplexností a estetikou a vyhovuje mu to, tak jen tak dál, ať na tom pracuje. Nejsem porodce. Ale osobně mám rád velmi dobře vypracované a symetrické svaly. Dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Stacy Kaufman a jsem zakladatel společnosti Protan, jedné z nejlepších společností a produktů v tomto odvětví. Je mi potěšením, že můžeme spolupracovat s kulturisty po celém světě. A samozřejmě i s Margitou Zámolovou, jednou z našich nejoblíbenějších sportovkyň. Poprvé jsme se s Margitou potkali v roce 2013 a je opravdu podsta být v její společnosti. S Margitou a jejím manželem jsme přátelé. Poznal jsem také jejich děti. Ona je pro mě ukázkovým vzorem ženské kulturistiky. Málo lidí zná tak dobře jako já. Říkám, že je ženou stvořenou pro rodinu. Je to kulturistka, ale miluje svoji rodinu, svého manžela. Jako rodina se dohromady zúčastňují mnoha aktivit. A pokaždé, když je s manželem vidím na cestách, jsem potěšen, jak tento tým skvěle funguje a jak se vzájemně doplňují. A to po sportovní i partnerské stránce. Manželé Zámolovi mě opravdu inspirují a motivují k tomu dělat svou práci dál a dál. Inspirují mě jako sportovní tým i jako manželé, což na nich miluju. Moje žena mě také všude doprovází. A i touto cestou mi pomáhá s mou prací. Čili moje spolupráce s Margitou a jejím manželem je od začátku naprosto fantastická. Ona jako sportovkyně je krásná, milá, má neuvěřitelnou postavu a vyrýsovanost. Dělá vždy to, co jí porotci řeknou a poradí. Pracuje vždy kvalitně a na vysoké úrovni a od toho se odvíjí i žebříčková umístění. Umístěvala se i na spodních příčkách, ale vždy se vrátila v lepší formě a bojovala dál. Což je další věc, co na ní miluji. Je pracovitá a nikdy se nevzdává. Je pokorná. Je mou kamarádkou a od toho se také odvíjí naše společná úspěšná spolupráce v rámci naší společnosti a produktů. Je požehnání mít Margitu v týmu a spolupracovat s ní. Stejně jako s dalšími sportovci z celého světa. A dle mého osobního názoru je Margita 100% jednou z těch, které jsou velkým přínosem pro tento sport. To bych zhruba tak řekl za sebe a z pohledu biznesu. Měla jsem dostatek bodů na kvalifikaci Women's Physique Olympia, ale tento rok jsem se rozhodla, že se nominuju na Miss Olympia. Miss Olympia je královská disciplína, vracela se po 6 letech na scénu.
velkým očekáváním jsem odjížděla do Alicante na první profesionální kulturistickou soutěž. Spousta lidí mi nevěřilo, že to dám, ale mně se to povedlo. Vyhrála jsem soutěž, dokonce jsem vyhrála ve dvou disciplínách, co jsem se nominovala na Miss Olympia. To se také ještě v Československu nikomu nepovedlo a já jsem vybrala kulturistiku. Co se týká Margity, stále obdivuji její formu. Je pořád skvělou soupeřkou a na pódium pokaždé vnese velice příjemnou atmosféru. Stále mě motivuje a po těch letech už jsme, dá se říci, i kamarádky. Už od roku 2019. Vždy se na ní těším a vím, že když bude na scéně, bude to stát za to. Na Bahamách jsem viděla Margitu z hlediště. Byla velmi dobrá, na pódiu sebevědomá. Přesun z kategorie fyzik do kategorie kulturistiky byl dobrý krok. Ona na to má formu, svaly. Myslím si, že byla určitě dobrá volba a správné rozhodnutí posunout se o kategorii výš. Margita Zámolová je jednou z těch nejlepších sportovkyň a soupeřek v kategorii Women Physique. Už je na scéně dlouhou dobu, má velký svalový fond a je prostě skvělá a krásná. Perfektně pózuje, je velmi konzistentní a vždy ve skvělé kondici. Mnoho lidí říká, že by se Margita měla opět vrátit k fyzik a nezůstávat v kategorii ženská kulturistika. Je to samozřejmě těžké rozhodnutí a každý na to může mít svůj názor. Ona byla vždy na hranici fyzik a ženské kulturistiky, ale vždy záleží na tom, zda chce odvodňovat nebo nabírat hmotu a jak tyto rozdíly dokáže zvládnout a poprat se s tím. Záleží na její aktuální formě. Někdy může vypadat moc velká a někdy naopak příliš malá. Záleží to na těchto dvou faktorech. Tak upřímně to zase až tak moc v tuhle dobu už nesleduju, bych se přiznala. Ale každopádně teda velký klobouk dolů před Margitou v těchhle z těch letech. To sebeodříkání a tak všechno dohromady. To byl jeden z důvodů, že už jsem se na to vykašlala, protože jsem byla permanentně unavená už, jo. Hlavně pak jsem měla teda i ty dvě děti, takže mi to dávalo dost zabrat. A nechtěla jsem se věnovat, no to se musíte věnovat stoprocentně, buď tomu, nebo tomu. Takže když jsem se stoprocentně věnovala cvičení, tak ty děti trošku jako, ne, že bych je někam odkládala, ale snažila jsem se samozřejmě pro ně dělat co nejvíc, ale ono to úplně nejde, no, skloubit. Margita je absolutně fantastická. V kulturistice je jedno, jestli je vám 50 nebo 100. Proto zajímá jen to, jak vypadáte. Pokud vidí požadovanou fyzičnost a vypracovanost, jste pro ně na prvním místě. Z těchto důvodů máme různé kategorie. Podívejte se třeba na Kamela, kterého tu máme. Naposledy prohrál o jediný bod. To bylo v roce 2012 a dnes je mu 50. Věk v kulturistice není zas až tak důležitý. Když jsem si uvědomila včera vlastně, kolik nám je, tak mě to docela zaskočilo. Pořád nás mám za mladé holky. Ale já si myslím, že tady nehraje věk takovou roli. A u Margity, jako u těch ostatních, to je prostě taková ta zarputilost, to prostě chtít něco ze sebou udělat, dokázat a ta cílevědomost, a to ona má. My to máme trošku obě dvě v tomhletom, nebo měli jsme, já jsem to měla, ona to má. Stejné, že prostě my nejsme geneticky, jak se říká, ti géniové, ale prostě ta ctižádost a ta urputnost nás dovedla tam, kam jí teďka a mě kdysi, že jo. Takže já si myslím, že je to jenom o to, aby sloužil zdraví a pak je to otázka trošičky štěstí, ale ta záruka, že jo, ona je ten brutál, který do toho jde a dá do toho všechno, tak ta tam je. Takže pak už jenom říkám, jenom trošku to štěstí, který musí člověk každý mít, no, tak o tomhle to je.
Mám Margitu velice rád. Ona je přesně tím důkazem, že věk je jen číslo. O co v tomhle biznisu jde, je primárně tělo a to ona má. Vezměte si pro příklad Kamala z Líbie, který aktuálně žije v Anglii. Je mu rovněž přes 50 let a je ukázkovým příkladem stálosti. Jeho kontinuální, poctivá a kvalitní práce a cvičení přinášejí úžasný dlouhodobý výsledek. Margita je obdobným příkladem mezi ženami. Když jsem poprvé uviděla Margitu, byla jsem velice ohromená úrovní její muskulatury a její kondicí. Je úžasná a vždy ve vrcholové formě. Nejvíce na mě zapůsobilo, jak dokázala spojit muskulaturu a ženskost při prezentaci a pózování. V divizi Women Physique mi však připadala tak trochu nešťastná. V Rumunsku jsme se bavili o změně kategorie. Je to šampionka a přechod do Miss Olympia pro ní byla přirozená volba. Je tady, aby vyhrála, chce vyhrát a od té doby, co přešla, daří se jí skvěle. Margita soutěží už léta a věk na ní není vůbec vidět. Je snad upírka nebo co. Vypadá skvěle a je příkladem, který potvrzuje, že kulturistika zaručuje dobrý životní styl. Po dlouhé době kvůli covidu se Olympia z Vegas se přemístila na Floridu do Orlanda. V této soutěži se naposledy česká závodnice ukázala v roce 2006 a to byla Jitka Hrazimová. Když se zaměříme přímo na Margitino vystoupení v Miss Olympia, víte, já nejsem porotce a nejsem ani kulturista, jsem obchodník s ohromným štěstím. V 19 letech jsem vynalezl produkt, který se stal světově známým a používaným. Margita se mi moc líbila, podle mě vypadala skvěle. Osobně vím, čím vším si musela projít. Udělala vše, co bylo v jejich silách a myslím, že vypadala naprosto úžasně. Umístění v top 10 je pro ně báječné. Osobně bych ji rád viděl na vyšších místech, ale je to sportovní odvětví plné velké konkurence, včetně nových a mladých účastnic. Ale zabojovala báječně. Je neodmyslitelnou reprezentantkou tohoto sportu a všichni, kdo ji vidí, ji milují. A to je velká součást tohoto sportu. Motivovat a inspirovat další sportovce. Ukázat jim, co je možné i ve vyšším věku. Podle mě je vítězkou. Ona je ten typ, kvůli kterému musíte zůstat neustále ve formě a být dokonale vyrýsovaná. Protože když Margita vystoupí na pódium spolu s vámi, víte, že musíte být víc než jen připravená, mít skvělé kardio, jíst své kuřecí maso a zeleninu. Ona je jednoduše jednou z těch soupeřek, které vás nutí se pořád zlepšovat a posouvat svoje hranice. Nevím, jestli budu ve svých 50 letech také ještě soutěžit, ale určitě chci zůstat aktivní po velmi dlouhou dobu. Margita je důkazem toho, že kvalitní ženská kulturistika je založena na dlouhodobém zdravém životním stylu. Když vidíte kulturisty soutěžit i v 50 letech, je to jakési svědectví o životním stylu kulturistů. A jsme vždy pyšní na soutěžící, kteří zvládají být nejlepšími i po překročení hranice 50 let. Můžeme se od nich jen učit. Margita má skvělou postavu, prezentuje se skvěle a vypadá fantasticky. Velmi si cením toho, že mohla dorazit sem a zúčastnit se soutěže. Potřebujeme rovněž ženy na sport fyzik a myslím, že Margita vždy byla na té vzdálenější straně ženského fyzik. A jak stála včera večer proti ostatním ženám, nevypadala tak mohutně jako ony. Ale ostatně ono je velmi těžké pozovat proti Andreje Shaw. Margita je stále ve vrcholové sportovní formě. Není mnoho lidí, kteří jsou v 50 letech v takové kondici jako ona. Má skvělou genetickou výbavu, vrozenou disciplínu a ještě k tomu tvrdě a poctivě trénuje. A vzhledem k tomu, jakým sportem se zabývá, můžeme ji brát jako model úspěchu i v pokročilém věku.
That is definitely an attribute. Margitě je 50 a stále je na vrcholu. Co říci více, než vzdát jí hold? Je to naprosto neuvěřitelné. Kolik jí je let? Jsem se dozvěděl asi před rokem a je mimořádně působivé, že ve svém věku dokáže být na vrcholové úrovni a konkurovat ostatním ženám. Je opravdu jedinečná. Nerad zmiňuji, kolik je ženám let, ale Margitě je 50. Mně téměř 57. A já už si v oblasti mého působení připadám starý, zatímco ona v 50 letech jde na pódium a vypadá skvěle. Zaslouží si veliké uznání. Musím ovšem připomenout, že její fyzická, vizuální stránka je jen malou součástí celé její osobnosti. Je krásnou ženou, matkou, skvělou manželkou. Právě to je podle mě ta pravá hodnota Margity Zámolové. A mladší soupeřky by se měly mít stále na pozoru, protože ona tu stále je, soupeří, a myslím si, že i dlouhou dobu tu závodit bude. Je vzorem pro další závodnice a ukázkovým příkladem, že to jde aktivně i v pokročilejším věku. Je zdravá, krásná, má příjemné vystupování a vypadá fantasticky. Nakonec jsem skončila v top 10 na 10. místě, což považuji za výborný úspěch. Můj cíl v roce 2021 byl jediný, dostat se do top 10 na Olympii a vylepšit si výsledky. Měl jsem možnost například posuzovat zdravotní dispozice k absolvování vrcholového sportovního tréninku u naší, dá se říct, nejlepší kulturistky Margity Zámolové, kde v relativně vysokém sportovním věku vykazuje neuvěřitelnou schopnost absorbovat vysoké dávky sportovního tréninku. Je to pochopitelně dáno vyspělou filozofií přípravy a pochopitelně také striktním dodržováním dosud známých vlastně doporučení, jak si zachovat vrcholovou sportovní výkonnost. Pochopitelně tohleto nemá dán každý. Kromě těch vlastně, řekněme, vnějších možností jde určitě o určitý genotyp, který je k takovému to způsobu sportovní přípravy vlastně předurčen a schopen. Kvůli bodům a kvalifikaci jsme odjížděli do Karibiku na Bahamy a opět s náma byly holky, co jsme si moc užili.
I would hope so. When I look at her, Margita je pro mě velkou inspirací. Doufám, že budu jako ona a budu v jejím věku stále soutěžit. Když se na ní dívám, nemůžu uvěřit tomu, že je již 50. Ani nemohu použít slovo stará, ale zralá. Ve svém věku je to velmi krásná žena a její forma je stále lepší a lepší. Je pro mě skutečně inspirací. Doufám, že i nadále bude kvalita a popularita ženské kulturistiky růst. Snad bude více soutěžících jako Margita, které dávají kulturistice a každé soutěži 100%. Věřím, že i já sama budu v 50 letech soutěžit. Dělám to, co mě baví a jsem zdravá. Budu soutěžit do té doby, než mi srdce řekne stop. Na Bahamách i v Portugalsku jsem skončila na druhém místě. Sice jsme body sbírali dál, ale pořád to ještě nestačilo na kvalifikaci. Zlomilo se to až v Alicante, kde jsem opět vyhrála a nominovala jsem se již na 5. Olympii a na 2. Miss Olympia. Vím, že jste z České republiky, ale ani neznám žádné slovíčko v češtině. Možná třeba thank you, když mi Frank pomůže. Franku, pomůžeš mi? Jak poděkuji v češtině? Děkuji. Děkuji. A jen připomínám, že Margita je úžasná. Myslím si, že ženská kulturistika je na vzestupu a pro sportovkyně je to výzva. A pokud chtějí, měli by mít šanci se jí chopit. Já jsem osobně nadšen z toho, co v rámci ženské kulturistiky vidím a jsem moc rád, že se profesionálky vrací zpět a chtějí znovu soutěžit. Jsem také moc šťasten, že se tato tradice znovu po přerušení vrátila. Wings of Strength je skvělou příležitostí. COVID v tomto roce pokračoval, tak Olympia zůstalo v Orlandu. Povedlo se mi dostat do prvních 10 a nakonec se mi povedlo získat 9. místo. Včera jste přiletěli do Ameriky, moc jste toho nenaspali a dneska ráno si měla svůj poslední trénink. Jak se cítíš? Je to těžké pro tebe? No tak každá příprava je těžká svým způsobem, ale už jsem si na to zvykla, takže šetřila jsem si energii na ten trénink a hlavně já už 4. týden nemám žádný sacharidy, jakože minimum, fakt jako málo, protože abych mohla pořádně zacukrovat, tak musím stáhnout sacharidy a prostě samozřejmě, že ta síla už ubývá, ale na ten trénink pořád najdu tu sílu. Byl to už poslední trénink před Olympií, takže už jsem do toho dala úplně maximum všechnu sílu, co jsem měla, takže super. Co říkáš na Gold Gym Vokale? Je to úplně nová budova? Úplně luxusní, nečekala jsem, že to bude až takhle jako nový. Já jsem myslela, že ty Gold Gymy jsou všechny takový jako staromodný, ale tohle to je fakt jako luxus a moc dobře se mi tady cvičilo.
Margit, je čtvrtek večer, jeden den do Olympie a jsme na setkání s fanoušky. Jak se ti tato část Olympie líbí? Tak líbí se mi to moc, je tady strašně moc lidí. Musím říct, že už je to dost náročné. Den před soutěží už člověk je odvodněný, sice cukrujeme, ale už moc ne. Ale už se těším spíš, že to skončí. Jdu spát a zítra už to bude lepší. Jak jsi strávila dnešní den? Byl to odpočinek, anebo jsi měla nějaké povinnosti? Tak dneska spíš takový odpočinkový. Samozřejmě měli jsme nějaké prostě povinnosti, ale ne tolik, takže spíš jsem si odpočinula. Margit, je po semifinále, můžeš nám říct svoje dojmy? Tak dojmy super, cítila jsem se tam dobře, krásná soutěž, prostě je to Olympia, nejlepší, co může být, takže jsem ráda, že jsem dostala do prvních desítky. Jak jsi vnímala soupeřky? Tak soupeřky vždycky, jako každý rok, jsou moc dobře připravený, tak jsem se musela taky zamáhnout prostě na své přípravě, aby to bylo trochu objemnější, protože sice jsem byla dostatečně, si myslím, že vypracovaná, ale soupeřky některé byly objemnější, takže ještě mi tam chybí nějaký objemy, ale vypracovanost tam byla super. Podle vyvolávání to vypadá, že jsi se dostala do první desítky. Jo, určitě, vypadá to tak, tak doufám, že i takhle to bude, tak aspoň večer na finále si můžu ukázat svoji volnou sestavu, takže bude tam ještě nějaké porovnávání, ale myslím si, že je dobrý. Franto, jak jsi to prožíval, když tvoje manželka byla na podiu? No, jako vždycky jsem byl nervózní a držel jsem palce. Když bylo první vyvolávání, tak vyvolali čtyři, tak jsem strašně chtěl, aby byla v druhém vyvolávání a to se povedlo. Takže je velká pravděpodobnost, že se ukáže ve finále. To je fantastický, protože to je hlavní show, může ukázat volnou sestavu a je to strašně důležitý, že v podstatě v rámci toho hlavního večera může vystoupit. Pokud se mě ptáte na budoucnost ženské kulturistiky a Miss Olympia, musím říct, že Miss Olympia má spoustu nadšených fanoušků. Andrea Shaw, aktuální šampionka, dělá skvělou práci tím, jak tento sport reprezentuje. Ženská kulturistika ušla velmi dlouhou cestu. Se všemi partnery, včetně ostatních lig, pracujeme velmi tvrdě. Chceme soutěžícím zajistit takové podmínky, aby mohli soutěžit na té nejvyšší úrovni. Jsme velmi nadšeni, co se týče oblasti ženské kulturistiky.
V oblasti ženské kulturistiky stále je kam se posouvat. Nabízet stále lepší a lepší podmínky, včetně peněz a zviditelňování se v širokém povědomí. Jak již bylo řečeno, ženská kulturistika ušla velký kus, ale stále jsme na začátku cesty. Po 10 letech tvrdé dřiny a soutěžení jsem se rozhodla dát si pauzu. Mám za sebou 10 let soutěžení v kuse, celkem téměř 40 amatérských soutěží a 27 profesionálních. 5x jsem se kvalifikovala na Olympii, vyhrála 6 profi soutěží a 3 roky se držím v top 10. Každá soutěž je pro mě další trénink a motivace se rozvíjet dál. Chtěla bych ukázat a motivovat lidi, že kulturistika, pokud se dělá správně, je provozovatelná úspěšně v jakémkoliv věku. Těším se na další jízdu a pokračování, i když to trošku bude v pomalejším tempu. Budu cvičit do té doby, než mi to tělo povolí. Before.